Zdravím ze Šuvrejka a dneska to je určitě Šuvrejko z Minecraftu a dneska jsem tady z Smaky. Ahoj. A dneska si zahrajeme další minihry tady společně na Hive serveru na Windows 10 edici v Minecraftu, protože dneska, nebo nedávno teďko přidali novou minihru tady, přidali Survival Games, který jsou úplně totálně nový zase, předělaný do nový Windows 10 edice verze. Takže musím říct, že jsem hrál jednu hru a dost se mi to líbilo. Jsou tam super customizované textury a Maki se chce do mě nějak vpít. Ano. A, dobře, no, nebudem to radši tady zkoumat. Lidi jsme, lidi, pokud se vám bude vrýko líbit, nezapomeňte hodit like. A pokud byste chtěli třeba nějaký pokračování, tak bychom určitě mohli něco natočit, když tady bude třeba 800 likeů, tak to bude vaše parada. Tak jo, lidi, teď jsme tady měli menší komplikace s tím, že jsme nebyli nějak v party, takže už to by to mělo fungovat. Dáme dua, protože tady můžeme být teda ve dvou. Připojilo ti to? Jo. Super, tak super. Takže tak a jenom teda zjistím, že jsou teda jako dvě mapy zatím, no, což je docela škoda. Tady dám asi tu flashpoint a jo, jdem se do toho vrhnout, ty kráso. Tady dokonce máte i nějaký samozřejmě ty věci, které si můžete zase odemykat. Koukám, Arrow Trail, Spawn Pedestal, který si můžete měnit, což je tady to pod váma. A máte tady i takovýhle customizovaný česky. Takže jo, vrhneme se do toho. Tak jdeme to, Maki, pojď. Mám když tak pro tebe meč, jestli chceš. Ok. Počkej, na. Vem si ho. Máš ho pod sebou. Jdem rychle radši zdrháme. Nevím, za jak dlouho se toto. Ještě 15 sekund a už se bude moc zabíjet. Teď koukám nějaká customizovaná česta nová. O! Oh. Se určitě bude hodit. Jejda, hele, PvPčko už je zaplý. Co je tady to? To je nějaký další meč. Co tam máš? Mám pro tebe helmu. Mám taky nějakou helmu. Jakou máš? Nevím. Počkej, pavučina se hodí. Se vezmu. Mám další meče. Super. Počkej, dej, možná bude další česta. Jo, ještě tady mám, o těch čestech tady mám docela dost. Já mám taky nějaký... Ona už do mě může třískat. Cože? Že už do mě může třískat, víš to? No tak jsem říkal, že PvPčko je zaplý. Aha, tak už jsem to neslyšela. Takže pozor, jdu ti pomoct. Já nevím, kde seš. Tady. Jdu ti pomoct, pojď. Jdu ho zabít. Super. Máme první kill. počkej, takže pojď, nějak se vybavíme. Co máš na sebe, co by si chtěla ode mě? Jestli chceš, můžu ti dát tu helmu, to je lepší. Pohodě. Co tady máš? Železný meč. Nemáš nohavice? Ne. Nevadí. Tak jdem dál. Tady vím, že tady jsem, co jsem tak koukal, tak tady jsou ještě nějaký jako dvojitý česty, že jsou jako ještě vylepšený, jako level 2 a takhle, což je docela zajímavý, že tady jsou jako by lepší ještě, ale to se vlastně asi až dál, nevím. Uvidíme, uvidíme. Máme nějak by the way 13 minut na... Kdo to je? Maki, co to je? Nevím. Zlatá kráva? Mm. Počkej, z toho možná bude... Oh, ze zlatý krávy máš diamantovou přilbu. Oh, super. Jabko, kroužkový boty, to asi ne. Co tam máš? No to je nějak moc? Tyhle ty dvě nejdou. Je zavřený, divný. Ještě divý. Já jdu ještě sem. Hej, tady ta mapa končí, veď? Asi jo. Dlouhá je. Nevadí. Chceš luk? Mám. Super. Přišlo, že mi někde bylo blízko, jestli jste jí někdo to nezabil, nevím. Dobrý. Tak jo. Hej, hele, drop! To je hustý. Tohle je třeba fakt jako zajímavý, co z toho bude? Oh, máme nový věci, Maki! Vem si přilbu, tu nemám, já bych chtěl, jo, nohavice ty mám. OK. Počkej, to si dám na sebe. No, tohleto, paráda. Vybavena? Jo. Já tady možná ty věci taky seberu, aby to nikdo nemohl vzít. Kdyby náhodou. To je ta druhá čestka, myslím, že. Další diamantová přilba.
Jo, tak si to vem. Já právě mám. No já vím, ale tak, aby to nemohl mít někdo jiný. Jo, ok. Beru to, jdem dál. Schválně. Počkej, můžu vzít ty jídlo? Ne. Vypadly mi z toho dvě mrkve. Já právě mám taky dvě, no. Nebo jak na to skáčete, většinou když na to skáčete, tak taky jako můžete sebrat nějaký jídlo, ale prdlajs. Dobré. Ale zatím jsem nenašel ani žádný diamantový meč, nic, což je škoda. Ale mě to tady ani není. Tady meč akorát, tady jsou další česky, který nejde otevřít. Evidentně ty klasický česky otevřít vůbec nejde. Něco tady, koláč ten si vezmem, no tak se vám. O, nějaká lepší čestka. Ironový meč, ten už, tady už to někdo vybral, si myslím. Tak zajímavý jo. Houby, musím říct, že jsou. Tamhle nějaký člověk, dva. Kde? Jo a jo. Ve vodě. Tak jo, počkej, jdem potom, co je ve vodě střílet, schválně. Jeden. Pojď, to tak daleko já nedostřelím. Co? No. To je pěkně debilní luk. Já se spíš netrefím, to je větší problém. Počkej, tak já jdu tady po něm, schválně to zkusíme, nebo počkej, já jdu potom o tom. Maky, držím ti palce. No, to bych radši nespolejhala. O, jeden jde po mně. Tak si to užij. Pojď sem. Jeden mrtvej. Já nevím, kde je ten druhej. Počkej, tady mám toho druhýho. Jo. Jo, oba dva tady mám. Jednou už jsem zabil, jeden teďko skočil jo, do vody. Jo, vidím. On skočil do vody, pablp. Kašel na něj. Jo, to je pěkně debilní luk. Je no, taky mi přijde takový nějaký jiný. Kam jsi šel? Tady jsem vedle tebe. Schválně, co si z něj můžeme vzít? Jabko, pavučiny, v podstatě nic. Celkem na prd. Ještě máme 9 minut do Team Deathmatch, to je docela ještě jako čas. Já si myslím, že to je takový jako zbytečně zdlouhavý. Taky mi přijde, že to je takový zdlouhavý. Že jako by nemuselo by to být prostě takhle dlouhý a ještě k tomu je tak strašně jako by velká mapa na tak málo lidí. To jo no, tak mohlo bylo 24 lidí. Ale ten někdo taky umřel. Když si tak vezmeš. Což že? To? Někdo umřel? Jo, tamhle. Ok. A co jsi říkal ty? Že bylo to pro 24 lidí, jakoby, no. No i tak. Možná tady by mohl se nacházet i ten diamantový mečík, uvidíme. Ale houby. Já bych ho chtěl. Já si myslím, že už ho někdo má. Ale jabko, tu pavučinu. Já mi to ukazuje, že mám jenom jeden kill, to je zajímavý. Mám taky jeden kill. Tak, co tady? Nic zase, samý. Možná v helikoptéře by se mohl mít. Tam se ale nevystavím. To je smůla. Jo. Co je tady napsáno? Lock cabin? Někoho? Nic. Ale šípy aspoň. 23 šípů mám. Jo. Diamantové botičky. Aspoň něco. Já myslela, že už je máš. Nemám. Vždyť byly v té nohavice jenom. Dvoje. Nohavice jsem měl jenom. A vždyť tam byly i boty. Ty já jsem neměl. Byly tam dvoje. Divný. Byl jsi slepý. No já nemám, no. Tady musíme nějak slést. Je! Yeah! Debil. Co spadnu. Nevadí. Proč by si slézal? Což je to? Proč by si slézal? No já jsem šel dolů. No víš to, že ten most jde až na druhou stranu? Jo, to možná vím, ale i tak, já jsem šel tady dál, protože zase tady jsou nějaký jiný věci. Takže až umřu, tak to bude tvoje chyba. Proč? No, protože jsi mě opustil. Ale. No jo. Tamhle se sejdeme zase, už to vidím, už to zase jde nahoru. Tady mám týpka. Máš tam někoho, jo? Tak počkej, tak já půjdu z druhé strany, vydrž. Nebo je mrtvej. Ne, teďka, jo, žije. Byl tam červený Nick, tam byl. Já jdu z druhé strany, jo? Z druhé strany toho mostu. Tamhle jeden člověk mrtvej. Já už ho vidím. Je, ty jsi za tebou jsem. Tamhle je. Jdu ti na pomoc. Jdu tam. Jsi hrozně rychlá.
ti nestačím. Jdem po něm. Pojď. Už jsem musela trefit. Jeden hit. Nevadí. O, oh, super. Vem si ty boty. Já je mám? Aha. Já bych si je právě vzal předtím. Ale trošku se vychýlujem, Maky. Pohodně, já jenom jedno srdíčko pryč. Já mám ještě 1,5 srdíčka, no. A byl tady ještě tamhle byl vidět ještě jeden Nick předtím. Čekaj, já jsem si myslel, že někdo byl za náma, nevadí. 7 lidí ještě. Tady byl někde ještě vidět Nick. Ale asi zdrhnul. Se nás asi bál, jak nás viděl. Tamhle je. Kde? Tamhle. Jdu tam. Jsou tam dva. To je dáme. Má diamantový meč. Jako vážně? Pojď sem. Zabiju tě. Pojď. Bože. Jeden mrtvej. Yes! To je divný, jak to mluví. Mluví? Jo. Na tebe to nemluví. Promluvilo? Cože? Na tebe to promluvilo? Na mě to mluví celou dobu teďka. Aha. Že něco tam mluvilo a pak řekli dvakrát, že Vendely dal kill. To je divný. OK. Tak možná máš zaplay chat, jakoby, aby mluvil. To je možnost, jakoby v tom... No, tak asi jo. Minecraftu, to je docela divný, jak to mluví. No, je to divný. Já to právě zaplý nemám, takže já právě vůbec nemůžu vědět, no. Tak buď rád. Jo, jsem. OK. Tak jo, tak tohle to bylo super. Hele, ještě 5 lidí máme, jo, naživu. 4 minuty do team deathmatche. Já 2. Když v podstatě to tak vezmem, možná je tady tak jeden tým a jeden člověk navíc. Mhm. Tady nejsou Nicky. Co si myslíš, Maky, vyhrajem to? Ne. A co když jo? Ne. A pak? My jsme to vyhráli! To by byla dost velká náhoda, si myslím. Náhodou by to bylo super, ne? Jako po dlouhý době, když to tak vezmu, já jsem jak Survival Games si nehrál jakou dobu, jako abych se přiznal. Čekej. Mě spíš zajímá, kde jsou. To je třeba mě by teďko tady v tom novém jako modu na tom Windows 10, by mě tady třeba bavilo to, kdyby tady byla i zóna třeba. Teďka mi to dokonce řeklo, že mám dát follow na Instagram The Hive. Aha. To je dost divný. Mě to tady třeba ani neukazuje. To je fakt divný, že tam Maky... mi to vypneš. No, neboj, vypnu ti to pak. A to je fakt zvláštní, jako. OK. Takhle, OK, už... No, takže to bude podle mě Maky jeden tým. Někdo dal teďka kill. Jo, 60 sekund do team deathmatche Maky. Aha. Hele, pojď se kouknout sem, jestli náhodou třeba tady by nemělo něco. Nějakej kluk dal kill a má 4 killy. Mě to za to řeklo. A kde seš? Já jsem šel tady do jedné kejvky právě. Já tě nevidím. Ale tady koukám, že asi nic nebude. Hned vylezu. Tak já budu stát na stejném místě, protože já tě nevidím. Jo, já jenom koukám. Hele, 30 sekund. 30 sekund. Připrav se, Maky. To je osudová chvíle. Ale. Kamže jsi šla ty? Já nevím, já stojím na místě. Popiš mi, jak to tam vypadá. Jsem pod mostem. No já taky, ale ty tu nejsi. Já už tě vidím. Jo. Už jsem si mi tady spavnula taky. Hele, 5 sekund. Šípy jsem si vzal. Jdeme to, Maky, jo? Čekej, to si dám sem a jdeme to. Takže jo, jdeme... Zůstane, počkej mi. Dobře, jeden má... Diamantový meč. Já ti řeknu co, to jsou dva týmy. To je jeden a druhý. Oni jdou proti sobě. Oni nejsou spolu. Ale tamhle ten ukazuje. Pozor. Co s tím lukem, je to fakt teda na prd, vám řeknu. Jo, je. Docela divně se s ním střílí. OK, on šel taky po mně, tak jo, hele. Asi půjdem po něm. Tak jdem nejdřív na tohle? Já jdem po něm. Tak, pojď chlapče. Pojď, jeden mrtvej! Běž po něm. Ještě kousek!
ten už bude mrtvý. Yes! Proč to vždycky dá jenom tobě? Já nevím, mám 5 killů. Ale vyhráli jsme, Maki. Jsme tam. Bože, ten chat je hrozný. Počkej, to mi tam furt říká něco. Jak se vrátím na lobby. By the way, byli jsme District 5, což je jako z Hunger Gamesu, jak vždycky to tam bylo. OK, tak tohoto jsem osobně teda jako vůbec nečekal, že jako dáme hned jako prostě výhru. Teďka mi to říká všechny lidi, co se připojujou. Lidi, nebudeme trápit Maky, já myslím, že tady to ukončíme, ta hra byla docela dost dlouhá, ne? Já vím, že už to vidím, že prostě další hra bude ještě další, takže doufám, že se líbilo, pokud to like a my se uvidíme když tak někdy příště u dalších survival gamesu nebo něčeho jiného. Mějte se zatím, čus! Čus!